Vydejte u naší velice dobrodružné cesty stavění sítě pro mimozemšťany. Pak účelem naší akce je přivolat mimozemšťany. Ano, zatím stavíme základní stanici, která je přivolá. Bacha, Vojta je nebezpečný. Málem zavraždil sám sebe. Jenom kousek. Zatím se náš druhý vědec staví další základnu, to jest radar. A hlavní anténa. Myslím, že tady budeme ještě hodně dlouho. Ano. Tady jsme už docela daleko, už jsme tam zastrčili klasek. To není klasek, to je vysílač. Aha, to je vysílač, promiňte. To tam bylo ještě ziplíku. Já si tam dám vědou a technika udělám. To je tvůj mikrofon. Pak se s nima nerozumí. Ano, si tady udělá pohodlí na pochcený židli. A nemůžu být tvůj mladší sestra. Mára se umí daleko hledat. Ne, dobrý. Na staříku. Staříku. Tak a ty bys na průzku. Jo. No tamhle. Já půjdu. To bído. Až po tebe dělej. No, náš geniální vědec právě dokončil anténu. Halo, halo. Debil volá ufóna, debil volá ufóna. Halo, halo. Debil volá ufóna. Ufóne, slyšíte mě? Ufóne, slyšíte mě? Zadejte souřadnice pro odlet. Takže zadejte souřadnice, abych vás mohl přivítat. Zadejte souřadnice. Říkali, že souřadnice jsou alfa 5. Takže já tady nezadám ani jednu souřadnici. Tamhle něco je! Tamhle! Kde? Tamhle nahoře, víte. Myslíte toho ptáka? Ne, tamhle, za tímhle jsem přestalo to. To je přivolávací technika pro ty z vás, kdo nevědí. Infarkt. Pozor, tamhle něco jde. Nebyl. Mimozemšťan. Vražda! Vražda! Pomoc, vražda! Žádnej mír nebude. Vražda! Vražda! Kudy teď? Vražda!
Pozor! Žádnej mír! Žádnej mír! Válka! Žádný mír. Bacha, mám list. Žádný mír. Žádný Tady máš mír. list. On tě ufotil. I ty volá domů. Drát! Yeah.